Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Sendou. Dobrý den. A dneska tady máme Droblox. Ano. A my si do toho vrhneme, budeme hrát spolu s Sendou, tak uvidíme, aby se nám to tam jako nějak třeba nezabaglo nebo takhle. Samozřejmě už se mi to párkrát stalo. A teďka budeme trpět na čítání, které je mega dlouhý, ale tak mi to chvilku přetrpíte, vy to budete mít hned. Jinak za chvilku se nám to hezky načte, takže abych řekla o co go. Myslím si, že už to asi někdo z vás hrál, je to něco jako, mi to teďka vypadlo. Fall Guys, boah. Fall Guys, jo. Je to jako Fall Guys, akorát v Robloxu. Vlastně nějaká už podobná hra v Robloxu byla, ale my jsme většinou čekali na tuhletu. A je to jako zajímavý, bych řekla, prostě máte tam 26 lidí, teďka momentálně nebo 25 my. Myslím, že je maximum 40, co takovým, jako, co můžete mít. Jo, nevím, to nevím. A jinak vždycky na začátku prostě máte nějakou drahu, přes kterou se musíte dostat. A samozřejmě třeba jenom 15 lidí, kdo to proběhne jako první, tak se dostane dál. Jsou tam, myslím, že 3 nebo 4 kola, záleží vždycky, jaká tam padne ta minihra. A hlavně jakýkoliv tam je lidí, že jo? Ano, přesně. Tak samozřejmě, u čeho tady fakt mega nadávám, tak jsou... No vidíte, a tuhle tu myslím, že jsem neměla. Ne? Ne, v tuhle tu jsem myslím, že nehrála. Atlantis mě přijde celkem v pohodě, že Savi tady si u toho strašně stěžoval, že je sakra, to je úplně na prd. Tak ne, hrála. Tak jo, tuhle jsem hrála. U čeho si fakt hodně nadávám, tak jsou koule. A nebo boty? Ne, koule. To pochopíte, zrovna v této nejsou koule. Jinak já jsem tato krásná opička a červená, takže mě aspoň poznáte, co jsem. Takže až tam budou nějaký koule, tak to poznáte, že fakt. A samozřejmě máte tady double jump, klasický jump a vždycky, když děláte double jump, tak prostě se rozsekáte. Samozřejmě tady můžete i do někoho strkat, ale to nedoporučuju, takže mě to samotný jako nejde. No, občas se může stát, že se rozsekáte i vy sami. Jo, jo, díky jo. Tomu. Nebo většinou, že vás někdo rozseká. Yeah, Maki to nepřeskočila. Nevadí. Samozřejmě vždycky kam chodím, tak kde je méně lidí. No, tak to je klasika. Je tady někdo má žraloka, ten na hru hezký. Jo, ten je hezký, ten se mi taky líbí, no. Ah, akorát vím, že si pamatuju, že jednou jsem hrál a najednou někdo měl právě žraloka a já ho úplně nesnášel. Fakt. Toho týpka, protože furt mě neustále schazoval, já už tak úplně byl mimo. Jo, tak to se nedivím. Maki běž a hop, ne, dobrý. Maki, zvedej se. Já vidím toho žraloka, to je fakt hezký, no. No, zrovna ten nějaký týpek už mi tady schazuje, jo. Dobrý, tady si počkám na tuhle. Dobrý. Možná, jo, je to fajn, ale když tam je hodně lidí, tak to není moc dobrý. No, jasně, jo. A tady čekáme na Vendu. Tak, jdeme, Maki, pojď. Maki. Se žralokem. Jo. Super. Já, co to bylo? Já nevím, já jsem na toho žraloka zrovna vyskočila. Maki, zvedej se, dobrý. Dobrý. Já jsem na tom druhém vedlejším, tak schválně. Jo, a tady máme, nevím co je tohle, jo, ani bych nevěděla k čemu to přirovnat, nějaký to je, kotvy. Co to je, možná? Já vždycky vyskočím a instantně mě tam někdo schodí, bože. Ten žralok, vím, že jsem na něj už dvakrát skočila. Uj! Do prčic, přesně takhle můžete spadnout vlastní věnou. Ale teď jsem na tom já sám, tak schválně, no. Jo, takže hlavně nedotýkejte se těch věcí. Já si myslím, ale... že minule chodila vždycky tady uprostřed, jo, ale teďka chodím tudy. Jo, dobrý, já tě vidím, jsem mám za tebou. To. A já tak koukám, tak to ještě nikdo nedokončil. Teďka asi u mě, co jsou ty lidi, tak ty to asi dokončej. Je, Maki, dobrý. Sakra, dobrý, já jsem za tebou přesně. Jo, tak super. To dáme v cajku. Jo. Samozřejmě nikdy jsem to nedohrála. Jako, že bych vyhrála nebo takhle. To ještě se mi nepovedlo. Já už mám jeden win. Jo, něco se mi tady řekl, že jsi to vyhrál hned jako... Hned jako první hru jako jsem. Jako první hru, právě, no. Dobrý. Krása, samozřejmě si můžete najít, kde je Venda. Až... Já už jsem přesně za tebou, jsem to dokončil. Sakra, tak nic, tak se na tebe koukat nebudem. Přesně s tebou. Počkáme, o, tohle skrne taky vstej. Počkáme teda, až to všichni dokončí, teda většina, nebo vyprší čas, který my nevidíme a uvidíme. Počkáme si. Krása, už to hezky dohráli, my jsme
to taky přežili a tohle tak hezky, jak vždycky spadnou. Kdo vypadne, tak spadne. Se ti líbí, jak padají, jo? Jo. Tady jsme rozděleni do tří týmů, modrý, červený a zelený. Bohužel tahle ta minihra se zrovna někdy bugne a bohužel s tím se nedá nic dělat a musíte se odpojit, ale ne dobrý. Fakt, to se mi ani nestalo. Ne jo, tak to se ti stane, že jenom vlevo, úplně první ten vlevo se ti ukáže, jinak ostatní nevidíš. Tady Aha. jste v týmech, my zrovna s Vendou nejsme. Já jsem červený. Já jsem zrovna modrý. A hledáte správnou cestu do... jakoby nakonec, no. A vždycky projdu jenom dva z týmu, nebo jakoby dva týmy, takhle, do prčic. Jo, dva týmy, no. Dva týmy, takže tak. A Venda je tamhle. Sakra. Vedle nás. Já jsem červený, no. My už to skoro máme. Já jsem modrý, jo, my taky. Teď jsem viděla, jak Maki spadla. Jo, jo, jo. Hledáme správnou tu, správnou... Cestu. Cestu. U vás už to dokončili a u nás taky. U nás to je vážně úplně až poslední. Stává se samozřejmě, musím skočit, abych se nerusikala. Jo, a oni tady skáčou, aby vždycky skočili na dva aspoň. Až na ten druhej, no, to je většinou jako jaký jednodušší, že aspoň víš, jestli tam to teda můžeš jít nebo ne. Jakoby prostě si ušetříš cestu, no. No jasný. Já myslím, že předtím se normálně skákala, že jsme vůbec neměli spojený to a skákali jsme. Dobře. Jako fakt. Pojď. Ne, do hejzlu. Tady si uděláme zkratku. Zelený to nesmí dokončit. Ne, Maki, buď mi nebo vy. Já tam nedoběhla. Já nevím, kdo to dokončil. Já jsem propadla 100%. Ne? Ne, vy to máte. Jste zmetci. A vy jste jako ne to, jo? Ne. Pardon. Jo, super, takže tohle je první minihra, kterou neumím. Kanony, koule, jednoduše. A hlavně vám první to... minihra, kterou hraješ bez země. Jo, kterou hraju bez tebe. To mě asi nezajímá, ale sadím se, že za chvíli vypadnu. Prostě musíte se koukat, která koule na vás, nebo který kanon míří a střílí samozřejmě po každý. Zatím jsem tuhletu minihru nevyhrál, jo? Ne, vždycky Co? Jsem vypadla. Zatím Aha. po každý, takže mám na to asi smůlu. Ale tři lidi ještě musí vypadnout, jo? Tak jeden člověk. Maki. Ne, Maki to nebude. Jo, máš to? Dobrý. To bylo jednoduchý. To bylo dost divné. Tak mé poprvé, co jsem nevypadla, jo. A nej to náhodou tvé poprvé, co jsi ve finále? Ne, už jsem byla. O, dobře. Párkrát. Ale nikdy jsem nevyhrála. Ne. Jo, a tuhle jsem... Hrála, nehrála? Nesnáším hexagon. Teďka nevím. Myslím, že jsem já hru nehrála, nebo jakoby minihru, klasický TNT run, abyste to pochopili. A tu jsem nehrála, jenom jsem na ní koukala. Musíš takže, vydržet, Maki, nahoře. Takže si myslím, že jsme prohráli lidi, ale dostala jsem se fakt daleko. Hele, uvidíš, ale prostě hlavně nespadni. Jo, pohoda. Tohle to musíš dát, já ti věřím. A nějaký kluk už je pode mnou. No, ale oni to občas dělají lidi fikaně, že fakt jdou důle tam to sice jí zničí, aby mohli se pro... No, třeba jeden už teďko je na modrým. Dobrý, vy dva teďko spolu půjete teďko dolů, to je jasný. Dobrý. Budu se snažit chodit okraje, samozřejmě ten Geralok, ano, mi to tak trochu zkazí. A trošku mi to rozdělal, to místo. Pohoda, Jo, tak Maki spadla, protože do mě, co? Narazil. Nevadí. Hele, jeden už je úplně dole, na zeleném. To je poslední, jo, od tebe už, jo. Jo, vím. Jeden nahoře modrej, no tak ten si tam bude běhat, jak dlouho bude chtít, takže ten podle mě vyhne. To je Žralok, ne, Žralok je ne. Se mnou, jo. No. Znič mu to. Před ním. Nezničím mu to. Dobře, ne. Nech jsem svině. Já chápu, že oni to dělají. Ale Maki, tam jde o to, aby si to právě zničila, ne že... Já nechci. Ale já vsadím se, že kdybych to zničila, tak se rozsekám. Ale a jsem... ne. Pardeli. Znič mu to tady okraj, no? No, zniš mu okraj. Jdu na to. No, nechala jsem tam jeden, přesně. Ale perlajs. Dobrý. Tak a teď si, choď Maki pomalu, choď pomalu. A jak chodím pomalu? Čukej jenom, čukej. No. Ale já vsadím se... To stíháš. Takhle choď. Dobře. Koukám nahoru ten týpek, počkej. Už seš jenom... Jo, teďka spadnul. Dobře, Maki. Vidíš, co bys beze mě byla? Nevím, akorát bych to nevyhrála. No právě.
Ok, tak vyhráli jsme to a vždycky se musíte zpátky do lobíčka, abyste se připojili. Takže my se chvilku zase napojíme samozřejmě. Tady občas to trvá to na jakoby ten loading a nikdy zase ne. A samozřejmě mám tam 71%. V grupce nebo jakoby v té party, ok, tak nejsme. A samozřejmě máte levely a dostáváte ty. Můžete za tohleto si můžete kupovat, hele, Savitar. Tak jo, teďka budeme hrát ve třech. Hele, a já jsem si tady mohla claimnout své kostičky, tak to uděláme příště. Já už jsem udělal teďko. Já ne, já jsem to nestihla. Zase si chvilku počkáme, než se načtem hráči. Krása, konečně nám začíná hra. To jo, bagnul se nám celý server, takže jsme se museli znova odpojit a připojit. Opět máme Atlantidu, budeme tomu říkat Atlantida. On to je Atlantida. No já vím, ale chápeme se. A myslím si, nebo takhle, první kolo jsem většinou vždycky dala. Nevím o tom, že bych ho nedala. Dobře. Což je fajn. Zase je... takový jeli to nejsem. Hele, někdo je tady poník. A, někdo, a jo, a králíka tady mám před sebou. Ty bude maky neumí skákat. No, maky neumí skákat. Já jsem tě možná strčil trošku. Aha. Ale nevadí. Jaha, tady Vašek je... Co? Se mnou. No, já jsem s tebou. Ne, já jdu sem. Ty jsi nechtěla jít... Je, maky přeskočila. Ty jsi nechtěla jít se mnou, jo? Jo, tam bylo moc lidí. Na to, že tady se většinou zaseknu, tak se divím, že jakože se dostanu... Ha, tak teďka jsem zrovna spadla, že... Já jsem taky spadl. Že to, že... to dokončím vždycky. A minule to bylo i mezi prvníma, což bylo taky divný. Buď ráda. Jo, já jsem. Já jsem neřekla, že nejsem. No, nedápej. Dobrý, já už jsem tam. Já už čekám teďka tu plošinu. Já tady mám ještě ten druhej. To druhý, co přes co skáčeš. Ale... Já jsem schodil Savitara. Jaj, ty jsi ale ošklivej. Jo, já musel, on tam tak hezky stál. Jo. On tam tak hezky stál, prostě že... Čímže se skakuje, schazuje? Kvéčko, když podržíš. Ne, že bych to teďka taky udělala. Udělala, no. Prčica, já spadla. To se mi vymstilo. Nevadí. Ale on tam prostě tak hezky stál, tak já jsem neodolal. No jasný. Škoda, že to nemám natočený. Já jo, ale mě se to vymstilo, já jsem pak spadla. Čekám, kdy mi napíše, že jsem ho schodila. Ale mně přišlo, jak kdyby tam u toho vůbec nebyl, u toho počítače. Jedno máme, druhý máme, ještě to druhý. Tohle je takový pro mě těžší třeba. Ale tak já jsem kvalifikovaný jako druhej. Tak pecka. Dobrý, jsem tam. A maky běží. Tak já jdu hledat maky. Maky běží. Maky. A maky běží. Teďka máme už jenom kola před sebou, nebo koberce, nebo jak bych to měla nazvat. Jo, vidím tě. Točící se koberce? No v podstatě jako jo, ono to vypadá jako vlna, nebo písek to má být asi. Písek? No, to je jedno. Začínám se bát toho poníka. Proč? Nevím. Jak to jako mohl dát? Každý to má jinak. To je jedno, jak to mohl dát. Ne, o mě si... Tak to je... Nebyl zprostá. To je zmetek. Chtěla jsem říct fakt hodně hnusný slovo, ale nebudu to říkat. Je dobře. Já si ho pak řeknu až po videu. Takže maky, dávej si bacha a skákej hned vůbec jako tam... Pozor, už tam je plní hla. Už tam jsou dva. Double. Ne, dobrý. Pohoda, maky to zvládla. Maky to zvládla, takže pohoda, my si počkáme na další... Je, poník, ne, nespadl, škoda. Mohl by spadnout. Počkáme si na další to kolo. To kolo. Tady máme, jo, on spadnul, poník, někdo ho schodil. Krása, přežili jsme to, vybírá se nám druhá mapa. Tak, tohle mám taky ráda. Menší dotaz, Vendo, skáčeš nebo chodíš u tohohle? Já tam stojím. Aha. Protože je to tak jednoduchý, tam nemusíš nic dělat. Dobře. Ne, to jsi nečekala, viď? Já tam teda chodím, já neskáču. A nebo většinou skáču, stojím ve prostřed, hele. Koukej, kde seš? Já jsi vedle mě, koukej. Stačí se postavit tady. Teďka mě to mrvíš, Vendo, teďka mi tam lezli lidi a já nemůžu chodit. Fakt jenom vyskočíš, já stojím na místě. Ale to mi je jedno, no já jsem vypadla, že jo, nesmíš na mě mluvit, pak ukazíš moji taktiku, jak já chodím, že jo. Já jsem nedával pozor, mi to taky spadlo. No, teď to je dobře. Hej. To je dobře, jinak pro info chtěl tě Savitar schodit. Já jsem si to myslel.
My si počkáme asi na novou, asi novou hru si dáme. Jo. Bych to tak viděla. Máme tady poslední naší trilogii her, uvidíme, kam se dostaneme. Ale máme tady, ticho, nekomentuj to, jo? Já první, co řeknu, to vymyslím, teda obráceně, co mě napadne, to řeknu. Máme tady Egypt, Venda ho prej asi nehrál. Ne, ne, ne. Já jo, a ty kladiva, dávej si bacha na ty kladiva. Sekla se to jenom? Jo, dobrý. Už jsem si říkal, jestli si to náhodou nesekla do mě. Ty kladiva jsou mi dost nesympatické. Jo, no mě se trošičku se bojím toho, co je před náma tam potom, jo? Jo, to je pohoda. Fakt? No, to vypadá strašidelně, chvilku se tam zasekneš, ale pak to dá. Dobře. No, dobře, někdo mě tady už fláknul. No, to bylo to kladivo. Jo, ale jsem dal. No, vždyť já taky. Sakra. Ty, já se tady přes tohoto nemůžu vůbec dostat, jak si to sakra děláš. Trénink. Jo, trénink. Ne, ne, ne. A dobrý, jsem přímo za tebou. Hele, jsem tady. Dobrý den. No. Jsem nějak spadnul tam. Spadnul si do vody? Jo. Ta voda ti zabije, když tak. Vidíš, jo, ale možná tohoto jsem hrál, toto mi něco říká. Ne, já nevím. Ne. Ne. Jsem spadl. Oh, nevadí. Ne. Maki jde jako první. Já tam vždycky tým. Vlezu a vždycky mi to schodí. Je, Maki spadla. Do prčic. To je kravina. Jaký typek mě sice předběhl, ale to vůbec nevadí. Teď mi to, Maki? No. Teď mi to totálně vyboostilo. Hele, kde jsem? Nevím. Před tebou. Cože? Mě to totálně vyboostilo právě okay. tam ta věc a vyhodil mi to úplně do háje. A to nevadí. Před tebou. Šumím. Tohle jsou takový ty... takový ty dveře, jakoby. Aha. Takže tady Maki Vaška doběhla. Myslíš? No jasný. A kde seš? No, na druhé straně, co ty? Aha. Jo, tamhle. Jak spadla. Maki to dala. Jo, a tohle, tady se vždycky zaseknu strašně nadlouho, ale fakt brutálně nadlouho. Ne. Ty skoč. Dobrý. Tohle je asi nejhorší, co tady na tomhle je, protože tady fakt jsem hodně, hodně dlouho. Mhm, jo, Maki už tam byla skoro. Jsem tam, jsem první kvalifikovaný. Je. Tady jsem strašně zasekla vždycky dlouho a vždycky. Maki ne, v klidu to dáš a já, držobo. Dobrý, mám to. Super. Maki běží a kvalifikovala se, což je důležité. A my si počkáme, až zase než ty ostatní lidi zase doběhnou, že jo, že jim to trvá. Krása, vybírá se nám druhá mapa. Okej. Okay. Maki oblíbená. Oblíbené mé koule. Škoda, i mě strašně mrzí, že jste neviděli už tam ty koule, který jako myslím, který tam jsou fakt hrozný. Takže tak, no. Když to po vás střílí, je to špatný. Dobře. Myslím si, že to hned poznáte, co myslím. Uvidíme, jestli teda přežijem. Takže tak a dobrý. Konečně. Jo. Já jsem si Maně říkala, tyhle doufám, že se to jako nebaglo nebo tak. A 7 lidí musí chcípnout. Ty jo, docela dost. Nebo vypadnout, nebo chápeme se a... To je docela hodně, no. Mi to nelíbí, protože nestíhám ty koule, co si budem. Můžete schodit. Ne, to nedělej, prosím. Aha, tak to bylo rychlý. Já jsem tady teď chtěl někoho schodit a nepodařilo se mi to, no. Dobrý, mně totiž přišlo, že teďka ta poslední koule na tebe začala padat. Takže... Tak to není dobré. No, to nebylo dobré, to je pravda. Ježíš, zas tohleto. Teď už na mě nemluv, jo, já si chci chodit. Dobře. Ty si dělej svoji taktiku, třeba tě potkám přitom, ale já si budu dělat svoji taktiku. Budu sticha, no. No. Teda, co je strašně blbý, tak některý ty čtverce vám vypadnou a nejsou tam, je tam džuzna. Je vtipný, ale že se tam neukazuje, jaký přes to bylo padat. Jo, prostě jenom udělej puf a už to nejsou. Takže tak, já chci hrát a chodit. Ono je nás celkem dost, že si myslím, že bude vypadávat hodně lidí. No tak předtím padalo 7, no vypadá to 2, 4, 6, 7 nás je. 2 jenom, jo, aha, tak to dáme. Celkem zbytečný level. No. Mně právě přišlo, že jich tady bylo celkem dost. Jo, tak lidi, takhle prostě já chodím, jo, takže vždycky tady se trochu vrátím a zase běžím. No se vlastně zrychluje, vrátím a zase běžím, jo. Jeden už vypad. Dobrý. Druhý vypad taky. No to jsem já, že jo.
já tě viděla. To já byla si... přímo za tebou. Prostě já tam vyskočím a ono mi to šmajzne o ty nohy. Tak aspoň uvidíte. Ježíla za hexagon. Tak to jsem rád, že možná jsem druhý vin. To jsem rád, že jsem vypadl. No, to uvidíme. Pokusíme se, ale jak teď koukám, tak tam jako ještě třeba 3-4 hráči by tam mohli být, ale to by bylo asi hodně hektické, 4-5 dokonce. Tak Marky bude chodit pomalu, jo? Tady nahoře ani nemusíš, ale když tam seš sama, tak začni. Pohoda, já budu chodit i tady pomalu. Aspoň mi to vydrží dílo, tak nevydrží. No právě, jako pa... Když to nevadím. Tak všechny dodaj nič co nejrychleji, dělej, ničím to. Dobře. Maky ničí, Maky běhá úplně všude, hlavně vprostřed. Ve prostřed těch bloků, no. Všechno to znič. Běž, tak, ano. Šikulka. Ty bogo, jo, teďka nemluvím. To byla asi chyba. Buď v cajku, v pohodě, v klidu. Už spadl dolů ten na tom červeném, jo? Jo, já taky. Dobře. Jeden dva jsou ještě nahoře na modrém, jo? Ty tam budou podle mě teďko trošičku díl. No. Tohle bude zajímavý. V pohodě, já si tady udělám nějaký svůj limit. Hele, jeden už je na zeleném. Druhý už je na zeleném. Aha. A teď seš ty tady s tímhletím týpkem. No, ty tam buď v pohodě, pomaličku, on jde jak magor. I když je možný, že on skočí tam k tobě, hele, pozor na to. Dobrý, ne, dobrý, je u sebe. On si tam sám to tam ničí úplně strašně rychle, takže možná bys mohla vyhrát. Šmara, teďka to je takové, jak jsou ty šestiúhelníky takový v takový blbý poloze, tak se mi strašně blbě na to kouká. Dobře. Hele, ten růžovej, tak ten už půjde padat dolů. Mhm. No, jo, ten spadl, dobře, ty jsi tady jediná. Dole jsou dva zelený. Dobře, ty tam mají ale to fakt hodně ještě. Vypadá to, že jeden vypadne. Že to tam nepřeskočí. Okej, ten vypadává. Druhej. Tak tam se uvidí. No, já mám ale tady už jaký konec, jako. Tak přeskoč dolů na tu zelenou, jak tam vidíš. Pod sebou. Přeskoč tam na to. Aha, šikulka, tak. Jo! Ty kráso! Dobrý, já jsem ráda, že jsem si dala dva viny, protože předtím se mi to prostě nevedlo se dostat většinou tak daleko. Takže to, já jsem slyšel, že tady jsem tohle krásně ukončit, máme krásné dva viny, já jsem moc ráda a vy si to určitě zahrajte. Udělej si fotku. Jo, vidíš, to bych si taky mohla, takže jsem si udělala vin, jo. To jste neviděli. A my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.